tak hezky. Tak ahoj, sešli jsme se tady kvůli novým krabičkám TC Electronic a rád bych vám představil kamaráda Petra Lebedu, kytaristu ze skupiny Rybičky 48. Ahoj, a já bych vám rád představil Pavla Jakuba Rybu z kapely Pavel Jakub Ryba. Ano. Budeme se tady bavit o krabičkách z rodiny TC Electronic a jednu po druhý si představíme. Takže ahoj, máme tu krabičku Flashback, je to Delay a Looper od TC Electronic ze série Tone Print. Já to předám Petrovi Lebedovi, zase o tom něco krásného pověděl. Takže máme před sebou Digital Delay, máme, je tam zároveň i Loop Station v tom a krabička je True Bypass a zároveň můžeme využít takzvaný Tone Print, což je vlastně od TC Electronic taková libůstka, kdy si můžeme z internetu stáhnout zvuk svého oblíbeného hráče a v podstatě pomocí USB kabelu, který je součástí každé krabičky, tak si můžeme ten zvuk nahrát do toho efektu. To, co je docela zajímavá vlastnost této krabičky, tak se skrývá pod krytem a když vlastně odstraníte tadyhle krásný šroub, který jde rozdělat korunou, tak jsou tady, kromě konektorů na baterku, jsou tady dva switche, kdy jeden switch mě přepíná mezi True Bypass a Operative Bypass a druhý switch mě přepíná vlastně mezi tím, že základní signál prochází krabičkou, anebo takzvaný Kill Dry mod. Kill Dry znamená, že základní ton krabičkou neprochází, z krabičky vychází jenom delay. A používá se to hlavně třeba v paralelních efektových smyčkách. Takže teď se podíváme, jak takový digital delay vlastně hraje. Základní taková výhoda tohoto efektu je, že i přesto, že to má jedno tlačítko, tak si můžeme delay natapovat v průběhu hraní. Na to zase tady poprosím kolegu. Vlastně funguje to tak, že když je delay zapnutý, máme nějakou rychlost delaye, tak to funguje následujícím způsobem, že pokud hraju, signál mi prochází, já si šlápnu pedál a počkám, dokud není ticho a delay si natapuju pomocí úderu do strun. No před písničkou, že jo? Před písničkou v průběhu odťukávání na paličky a tak dále. Mm-hmm. Takže my si můžeme teď ukázat, že v podstatě teď máme delay nastavený na rychlý čas a já poprosím kolegu jenom, aby mi to přidržel, jako kdybych měl krabičku na zemi. Teď přestala hrát. Pustí. A to, co jsem si natapoval strunama, tak takovej čas přesně tam mám. To je výborný, tohle. Samozřejmě v okamžiku, kdy pohnu rychlostí, tak už odpovídá zase ta rychlost, která je nastavená pomocí kolečka. Dokavať zase nenatapuju. Módy, který to máme 2290 už zmiňovanou, což je vlastně luxusní rakovej digital delay. Máme tady analog delay, páskový echo, simulace vlastně lo-fi echa, což je takový echo, řekněme, nízký kvality. Zase využití určitě do efektových záležitostí ve studiu. Tyhle ty lo-fi zvuky někdy velmi dobře v celku kapely prolezou. Pak je tady dynamic delay. Dynamic delay je zajímavá záležitost, kdy v podstatě dokavať na kytaru silně hraju, tak ten delay je utlumený a jakmile přestanu hrát, tak ten delay jakoby vyleze ven. Mod delay je delay, který vlastně obsahuje ještě modulaci. V podstatě je to něco jako kombinace delaye a chorusu. Ping-pong delay, klasika, pro stereo aparáty ideální záležitost, opakovačka zleva zprava. Slab delay nastaví vlastně čtyřnásobnou rychlost, ideální pro slepování na basu.
reverse zase použití spíš do efektových záležitostí, kdy opakovaná část je obrácená, puštěná jakoby pozadu. Což je právě v tom opakování slyšet. Pak tady máme loop station. Loop station znamená, že v podstatě nahraju si část nějaké figury a ta figura mi bude hrát potom zase dokola zpátky. Já asi tady poprosím kolegu, aby mi v podstatě stisknutím zahájil nahrávání a stisknutím v podstatě to nahrávání skončí. Takže v podstatě i ty vrstvy se na sebe dají ještě vrstvit, můžu druhou figuru do toho nahrát, bude se mi opakovat druhá, třetí, čtvrtá, pátá až do omrzení. A samozřejmě poslední volba je tone print a to je ta naše zmiňovaná stažená z internetu. Hmm. Ještě se tady vyjádříme k přepínači. Přepínač, který nám volí, dáme například ten mod delay. Máme takovouhle rychlost a tady máme notičku celou, notičku triolovou a vlastně takový multihead, celá plus triolová. Takže při stejném času přepnu a už seká trioly na stejném čase a tady máme vlastně multihead, kdy bude celá plus triola dohromady. Tak já bych vám teď chtěl ukázat flashback, delay na basu, jak se chová. Peťa vám předvedl krásně na kytaru, takže na basu tolik využití není, ale přesto no přece jenom, krabička, kterou používám. Když taky budeš hrát pomalý věci a já v podstatě ukážu nejdřív suchej, pak zapneme. Teď v podstatě zkusíme ten mod delay, protože na basu je naprosto ideální, když se delay zkombinuje s chorusem. Můžeme ukázat samozřejmě ping-pong, který na basu se taky dá využít. Akorát nevím, kolik basáků v České republice používá stereoaparát. Jasný, jo. A samozřejmě můžeme jen tak pro zajímavost vlastně takovej reverse delay, co nám udělá na basu. Juj, to jsem na to sám zvědaj. Zajímavá. Zajímavý. Takže flashback delay s loop stationem. Určitě doporučuju.